Naše výstava je nazvána Svatá Ludmila, žena na rozhraní věků. Myslím si, že to je výstižný název, který hovoří o člověku, který je nám vzdálen 1100 let a přitom je nám v mnoha ohledech blízký, protože víme, že skutečně byla ženou, která žila ve velice bouřlivé době a že ta doba vlastně stvořila začátky mnoha jevů, které jsou součástí nás, naší společnosti, naší historie, našich dějin. Koncepce výstavy je ne velkými soubory, ale jasně vypovídajícími artefakty připomínat různé aspekty života, který souvisí s velkou Ludmilou, s její dobou a se společností 9. a začátku 10. století. Ludmila byla velmi pravděpodobně díky tomu, že byl její manžel Bořivoj na Velké Moravě pokřtěn, rovněž pokřtěna, nejspíše také nějakým knězem z Velké Moravy. Na to vše si tady připomínáme zase odkazem na významné velkomoravské lokality, především na Mikulčice, na soubory šperků, které představovaly tu nejvyšší, kvalitativně nejvyšší úroveň té bohaté hmotné kultury, která v té době obklopovala nobilitu a která byla nesporně známa také svaté Ludmile. No a pak jsou zde také věci, které připomínají, že se pohybujeme v 9. století doby začátku českého křesťanství. Takže tady ten známý, myslím, že mnohým návštěvníkům bude známý, takzvaný kolínský knížecí hrob, ve kterém byl nalezen liturgický kalich, který se chápe jako odkaz na zase jednu ze stop křesťanství, které se dostávalo na území Čech. My o ní víme velice málo a víme o ní z pramenů, které jsou vlastně pro tu idealizaci osobnosti určeny. Jsou to legendy, takže velmi nesnadno odlupujeme z té legendistické podoby kněžny Ludmily, ten nános té idealizace, ale přesto je to možné. A můžeme konstatovat, že je to zřejmě člověk, který byl velice silný, který i v těch velmi těžkých situacích a v těch velmi těžkých obdobích druhé poloviny 9. století a začátku století 10. v mnoha zkouškách se ocitl a snad v nich i obstál. To si myslím, že je docela pěkné poselství, které si může z historie kněžny Ludmily vzít i dnešní člověk století 21.